Ahoj Nino, já tě zdravím, celý tvoje jméno? Nino Baliar. Bilance? 50 zápasů a 48 výher. Wow, tak gratuluju, super. Od kolika jsi se začal věnovat bojovým sportu? Od 12-13 let. 100 000 je tvoje? Ty vole, to je jasný, jedině vítězství. A kdyby jsi si mohl vybrat nějakého fightera, kdo by to byl? Ty jo, asi René Molik. Že René Molik. Něco mu zkážeme? Že to bude tvrdý. Nino, děkuju moc. Chtěl bych říct, že tady s trenérem, s Tomášem Polákem se tvrdě připravujeme a jdem si pro vítězství. Aaaa!